Tak jo, čau, já jsem Kuba, vítám tě u svého prvního videa na kanále, kdybych chtěl tak nějak shrnout vlastně, o čem budu točit a jak to bude vlastně celý probíhat. No, jak jste si všimli, jsem zelený, jsem v lese, takže to nebude o ničem jiném než o myslivosti a o lovu. Takže jestli tě baví Hunter, vítej. No, takže bych vám chtěl přiblížit úplně obecně tu myslivost a ten lov jako samotný. Pojmout tak nějak rozumným způsobem, aby to bylo dobře přijatelný pro vás. A podíváme se vlastně do všech oborů a zákoutí ty myslivosti, ať už to bude kynologie, nebo lovecká, jakoby střelba, broková nebo kulová, nějaký gastro, řekněme nějaký ty šmakulády, ať už to budou naháňky, společné lovy, individuální lovy. Myslím si, že se máte rozhodně na to těšit, protože dneska ta společnost nemá úplně dobrý mínění o nás, jako o myslivcích. Takže bych vám to chtěl trošku ukázat vlastně styl, jakým my žijeme a jak vlastně to celý chodí. No, aby jsme si vysvětlili teda, co ta myslivost je, tak je to soubor činností vlastně, který obhospodařují tu volně žijící zvěř v těch honitbách, ale i tu krajinu okolní, což je důležitý a nemělo by se na to zapomínat, je to důležitá součást té myslivosti, hlavně dneska. No vlastně jak to vzniklo? Už v době kamenný, tak byl člověk odkázaný na to, aby lovil, jako aby měl nějakou tu obživu, že jo. Takže prvotně to byl lov. Potom s rozvojem toho zemědělství primitivního, tak už plnil tu sekundární funkci. Dál ve středověku se na ty pozemky vztahovalo už vlastnický právo, ale ty lidi měli vlastně možnost lovit jenom drobnou zvěř, to znamená zajíce a nějaký drobný ptactvo, řekněme. Ale na tu jakoby vysokou zvěř, tím myslím jelena evropského, prasata, tak to bylo hlavně výsadní právo panovníka. Jo? Panovníci mohli prostě si dělat, co chtěli, takže měli výsadní právo lovit na těchto pozemkách. Měli k tomu loveckou družinu, která jim pomáhala, ze kterých se potom vlastně z toho loveckého personálu stali profesionální myslivci s vývojem z té společnosti i toho lovu, řekněme. Ono někdy v tom 11. století začaly vznikat ty první lovecké hrady, zámečky, hrady, řekněme, například Křivoklád nebo Počáply, kde vlastně to byla ta jejich oblíbená kratochvíle těch panovníků. Další věcí bylo to vlastně, že se furt používaly primitivní zbraně, takže luk, šípy, kopí, oštěp, tohleto. Někdy do toho 14. století a v tom 14. století potom tak se začaly používat kuše, vlastně, které vydržely tak nějak do 16. století, kdy to přebrali potom palné zbraně a začalo se lovit prostě s nima. No a protože ten lov byl vlastně oblíbenou kratochvílí té šlechty, řekněme, a panovníků, tak nepodléhal žádným regulím, žádným omezením, tudíž se to docela zdrancovalo, jo, ty stavy té zvěře. A potom muselo se to trošku upustit od toho, aby ta zvěř tady nějaká byla, takže ve 14. století se začaly budovat obory tak nějak, aby ta zvěř prostě případně někde mohla být. Dostáváme se vlastně k prvním nějakým základům myslivosti u nás. V tom 19. století vlastně se ta myslivost začala podléhat tomu lesnímu hospodářství u nás. V roce 1848 František Josef I. zrušil poddanství a o rok později, v roce 1949, tak založil vlastně první myslivecký zákon číslo 154, který už měl nějaké omezení a nějaké pravidla jistý. A tak nám vznikají vlastně první honitby. Dřív to bylo označované, že to muselo být nejméně 200 jiter, to znamená dneska nějakých 115 hektarů. No a vzniká nám vlastně tak myslivost a lov takový, jaký ji známe dodnes, dá se říct. Takže šoulačka čekaná, individuální lov, když to shrnu, a společný lov, naháňky. No a dneska vlastně se ta celá myslivost řídí takzvaným zákonem o myslivosti, kde je to všechno do detailu popsaný. No a ta myslivost vlastně je obrovským kulturním dědictvím u nás a vychází z tradic, které nám tady nechali naši předkové. A věnuju tomu celý video
někdy, takže určitě rozebereme si to celé a vysvětlíme si nějaký základní pojmy a principy vlastně, jak to celé funguje, abyste tomu rozuměli potom, když se budu bavit odborně mezi tou společností naší. Abyste i vy měli možnost tomu porozumět všemu. No, takže jestli jsem tě zaujal, jestli tě baví lov, tak budu se těšit u dalšího videa a budu rád za like, případně za odběr. Je to na vás. Chtěl bych se co nejdřív vrhnout na ten individuální lov. Uvidíme, jak nám to vyjde. A budu se těšit u dalšího videa. Takže čus. Myslivost a ten lov jako samotný. No to je hustý. A